jsem opět tady. Jsem tady ve své Big Beatové kuchyni a jsem rád, že vy jste v té kuchyni se mnou taky. A co jsem si dnes pro vás připravil? Ještě jsme tady nedělali přípravu nějaké ryby. Tak dneska se pustíme do ryby a bude to recept, který jsem si já sám vytvořil, ale je strašně jednoduchý a ta příprava je velice rychlá a to já mám rád, protože není čas ztrácet čas. A čím začneme? Začneme tím, že vy si připravíte jakoukoliv rybičku, kterou máte rádi. Já tady mám zrovna candáta, kterého jsem měl v mražáku, takže jsem ho vytáhl. A my si tu rybu dneska budeme dělat se smetanovo-citronovou omáčkou a budeme ji péct v troubě. Takže nejprve si nakořeníme rybu. Kořením to nebudeme přehánět, jenom osolíme zlehka naši rybičku z jedné strany. Osolíme z druhé strany. Pokud nemáte rádi tu kužičku, třeba moje dcera to není, tak není nic jednoduššího, než si ten filet prostě stáhnout z té kůže. Když máte ostrý nůž, jde to skvěle. Převrátím opět, takže máme zlehka posolené. Použijeme dneska pepř, ale já používám citronový pepř. Pokud ho nemáte, tak si ve hmoždíři, jak jsme to dělali minule, připravte svůj pepř, protože on úplně jinak voní, ale já mám dneska svůj speciální pepř na rybu a je to citronový pepř, takže tím citronovým pepřem si to krásně tady takto nakořením. Přichází na řadu nezbytný česnek, malinko česneku, nemusí to být tentokrát extra moc, aby vám ten česnek nepřerazil tu vůni a tu chuť té rybičky. Takže můžete to takto zlehka jenom nahoru nanést. Tak. Takže takto. Co vám odpadne na to prkínko, nezoufejte, protože nejprve ta rybička půjde plavat na pánev. Takže my necháme plavat v olivovém oleji, no a teprve potom ji dáme do trouby. Takže takto zlehka ten česnek a my máme rybičku okořeněnou. Takže můžeme se pustit do té další přípravy. My tu naši dnešní rybu, ten filet s tou smetanovou citronovou omáčkou, budeme podávat s bramborem. Budeme tu rybu péct společně s tím bramborem v troubě. Ale je dobré, pokud ty brambory malinko předvaříte. Nemusíte je vařit úplně do měka. Stačí opravdu chvíli, stačí 10 minut, jenom aby trošku změkly, protože abychom nevysušili tu rybu, tak my to v té troubě nemůžeme dělat dlouho. Takže já už mám brambory předvařené, to je taková finta. Ne, že mám předvařené, to jsou zbytky z předchozího dne. Takže já jsem si dneska ušetřil práci a nemusím ty brambory předvařovat. Jak jsem říkal, rybu my necháme plavat, ne ve vodě už, ale necháme ji plavat v oleji, ale to je jenom tak obrazně řečeno. Ona samozřejmě v tom oleji nesmí plavat, nesmíme to přehnat, takže jenom zlehka můžeme nalít olivového oleje, necháme ho malinko rozpálit, ale toho oleje tam dneska nebude moc, protože my chceme, aby ta omáčka hlavně byla výborná a na to potřebujeme máslo. Máslo, nebojte se toho, máslo je vynikající pochutina do všech omáček, krásně vám to zjemní a ta omáčka bude naprosto luxusní, hedvábná, takže máslo, nebojte se toho, že něco přiberete, ryba je dietní. Nám se rozehřál olej a my můžeme s rybičkou pěkně do té lázně. Takže položíme to kůží dolů. Tu rybu tam nebudeme dělat úplně, aby byla hotová, protože my potřebujeme jenom malinko výpeku z té ryby, abychom si tu máčku mohli udělat, tu smetanovou máčku, mohli udělat výbornou, ale aby měla pořád chuť té ryby. Teď, když to tam máme, tak už nyní můžeme vzít citron a citronem můžeme malinko pokapat. Nemusíte to zatím přehánět, stačí zlehka pokapat. Tak a rybička už se nám tam dělá a my můžeme vložit samozřejmě trošku másla. Máslo je dobrá věc. A nezapomeňte hned na začátku vyhřát troubu na 180 stupňů. Tu si zapnete hned, jak začnete tu rybu připravovat, abyste ten oběd zvládli za nějakých 20-25 minut.
Nastal čas rybu převrátit. Jak jsem říkal, nesmíme tu rybu přetáhnout na té pánvi, protože my nepotřebujeme, aby ta ryba byla hotová už na té pánvi. My potřebujeme jenom, aby nám pustila trošku šťávičky, abychom měli tu máčku, smetanovou máčku s tou chutí té ryby, aby jsme ji tam tu rybičku cítili. Tak myslím si, že za malý okamžik rybu budeme moci z pánvičky dát pryč. Teď pekáček nebo jakýkoliv plech, pečící papír. Parádní věc, protože se vám to nebude přichytávat, takže pečící papír je skvělá věc. A do toho pečícího papíru ty svoje malinko předvařené brambory můžete vsypat. Takže takto je vsypete a rozprostřete to nádherně po celém tom pekáčku, protože ta ryba přijde položit nahoru, aby se ty chutě všechny v tom pekáči spojily. Malinko ty brambory můžeme pokapat olejovým olejem. Přidáme tam samozřejmě naše máslo. Tak, skvěle. A nyní tu rybičku položíme, vidíte tu nádheru na té pánvi, jestli to vidíte krásně, nesmíte to přismahnout, jenom opravdu zlehka a položíme tu rybu na ty brambory. Tak to krásně. Tak, nebudeme to polívat tím výpekem, protože ten výpek my si potom zpracujeme. Tady mám ještě zbyteček másla, ten tam můžu dát. No a troubu máme rozehřátou, takže šup s tím do trouby. Takže vezmu pekáč, zatím nepálí, ale já už se chystám, protože spálit v kuchyni to je raz, dva. A já s tím pekáčkem letím do trouby. A teď je na čase, abychom ten výpek, který za námi pořád pracuje, abychom si ho dotáhli. Máme připravenou smetanu, takže vezmeme opatrně tu smetanu. Minule jsem to tady rozlil, to byla hrůza, manželka mi dala, potom musel jsem čistit koberec. Tu smetanu vlejeme do toho našeho výpeku. Paráda. No a teď už můžeme použít ten citron opravdu tak, že tam spustíme. Nevím proč, moje holky ten citron v jídle nemají rády, ale je fakt, že tady v tomto jídle jim ten citron nevadí. Takže mám občas smůlu, musím vařit, aby jim chutnalo. Mě samozřejmě taky. Ta omáčka, ta už nám tady krásně redukuje. Už je to parádička, to máslo, to je cítit, cítíme tam tu rybu, cítíme citron, cítíme úplně všechno a na malý okamžik si to odstavíme. Připlaval jsem a ryba v troubě vypadá skvěle. Ale to ještě není všechno, co do té trouby dáme k té rybě. Patří tam také bylinky. Hlavně nešetřete jarní cibulkou. Udělejte si, nakrájete si tu jarní cibulku, tak to jakkoliv, můžete to roztrhat, jakkoliv to udělejte, připravte si to, ale tohle tam nebudeme dávat, abychom ji zatím, máme tam tu rybičku asi 5 minut, takže po 10 minutách tam můžeme klidně přidat tohle. A už jsem vám říkal o své bylinné zahrádce, na kterou jsem strašně pyšný, takže já si tady utrhnu ze své zahrádky nějaké bylinky, ty si natrhám, nemusíte to ani krájet. Ano, ještě tam dáme koriandr, potom tak, výborně. Teď tady máme bazalku, bazalka moc nejde. Je, to je vůně, tak nám schne. Takže bazalku si budu muset kupovat, ale jinak, co říkáte, perfektně, že jo. To. Takže můžeme i pažitku nakrájet, šnitlik, jak se říká, šnitlik. No a máme připravené bylinky. Tady v kuchyni to náramně voní těmi bylinkami. Opravdu, je, to je vůně, jedna báseň. Takže jakmile rybička začne se tam tak jako pohupovat, jak začne pracovat v té troubičce, tak tam přijdou všechny tyto bylinky. Ale já tu rybu musím mít zkontrolovat.
a plavu společně s rybou. Pálí. Hlavně si připravte nějaké podložky, protože spálit si desku, pracovní desku, to je drahá záležitost. Kde mám tu rukavici? Tady. Mám úplně novou rukavici, jsem dostal. No, tak jenom abyste to viděli, tak vezmu to do té asbestové rukavice. Paráda. Rybička je skvělá. Je tam i dost šťávy. Zatím tu šťávu tam ještě necháme, ale potom tu šťávu zkusíme slít ještě do té pánve za námi, kde chystáme tu smetanovou citronovou omáčku. A teď ty bylinky, abyste to viděli, tak já to tady takto rozprostřu, abych vám to ukázal tady takto. Takže takto to vrátíte zpátky do trouby, kterou máte rozehřátou. Pořád ji necháváte na 180 stupňů a po 10 minutách rybička opět vstupuje do trouby a my máme zhruba 10 minut času. A zkusíme teď ještě část toho výpeku tady z tohoto pekáčku dostat do té pánve, protože ten výpek je samozřejmě plný chuti z té ryby. Tak, máme to. Té máčky tam nemusíte dávat moc, ale ta máčka by měla být silná, měla by být cítit po rybě, po citronu, po česneku a být smetanová, taková hedvábná. Omáčku máme, ryba v troubě je také hotová a my se pustíme do toho, co já říkám, že je také strašně důležité. Když to jídlo vypadá, nejenom že chutná, ale musí skvěle vypadat, tak jdu pro naši rybu. Tak toto je, přátelé, přesně ono. Cibulka do zlatova, ono bude sladká. Máme tu omáčku, která bude cítit po citronu, bude kyselkavá malinko a rybička úplně luxusní, brambory, všechno skvělé. Dáme se do toho servírování. Tak, můžu sundat rukavici a já si tady vezmu nějakou špachtličku, kterou naberu tu rybičku. Takže dáme rybičku takto na kraj. Tak, přišla mi návštěva, přišla Eliška s naší Lidinkou, s pejskem. No ale myslím si, že tohle pejsek nemůže a náš pejsek ještě alergický na rybu, takže on nemůže nic, kde je ryba. Takže určitě to dneska pro pejska není. Výborný brambory, které budou mít chuť potom po té rybě, potom másle, všechno to vypadá úplně skvěle. Nesmíme zapomenout na tu cibulku takto nahoru. No a ještě malinký okamžik, protože měli byste přesně vědět, co se použilo za ingredience. To říkají známí kuchaři vždycky, že by na tom talíři mělo být opravdu vidět to, co jste k té přípravě použili. A my jsme používali ten citron. Vracím se s citronem, tak ne kvůli tomu, že bychom si ho tam měli mačkat, ale říká se, že by tam mělo být opravdu vidět to, co jsme používali. No a teď přichází ten skvělý okamžik, ale musíme si tady udělat místo, takže rybičku já odložím tady a přichází na řadu ta fantastická, skvělá, luxusní naše omáčka. Na to budu potřebovat lžíci. Tak, vidíte to? Ta omáčka by měla být hustá, takže ještě takto krásně. Tak jenom, nádhera, opravdu skvěle. A rybičku můžeme polít touto omáčkou. Nemusíte to přehánět, můžete si klidně kdykoliv přidat. Tak a my ještě tady tak dáme. Tak. A dnes je dobojováno. Pro mě to byla velká zábava tohle vařit, takže tohle je ten můj candát. Filet z candáta, pečený společně s bramborem a k tomu luxusní smetanovo-citronová pomáčka. Dobrou chuť. Ryba může plavat, ale na talíři je taky dobrá. Těším se na vás v dalším pokračování Big Bitové kuchyně. Budeme vařit opět něco speciálního a tohle se vám určitě podaří. Takže mi napište do komentářů, jak se vám to všechno podařilo. A napište mi také nápady, co byste chtěli, abychom v mé Big Bitové kuchyni uvařili. Tak
Do příště, mějte se krásně, mějte se parádně a mějte se rádi. Ahoj.